teď. Ahoj lidi. Čau. Zatáč. Čau. Vítáme vás u recenze na server Supercrafting. Super. Děkuji za můj telefon. Ano, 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 na Supercrafting. A bohužel tady nemám žádný admina. No, ale to je jedno. Tenhle server je PvE. Je tady 150 slotů, je teďkom přesně půl desátý a je zabraný snad 80 až 90. No, když dáte tab, tak prostě vidíte, že je všechno zabraný, takže asi tak. Jinak jsem tady koukal, že tady jsou nějaký restu na vody a... Jo, pro začátečníky, spaven je celý tak trochu pro začátečníky, což pro začátečníky Minecraft to může být dobrý, ale pro no, jako, ty, co už to hrajou, tak už by potřebovali spíš víc něco o tom serveru asi vědět. Podle mě. Ne. Jako... Tady vidíte koukám, nás na farm. Že... Jo, ty farmy jsou tady. Jako vypadá to dobře, je to zajímavý. Já teda chci mluvit jenom kladně, ale... No, ne, budu jim to opravovat. Ne, jak vidíte, tak je, jako, je to tady velká rozsáhlá, jako by dá se říct, taková hradba kolem dokola, kolem města. Je to tady, pro mě to je first feeling, teda první pocit jakoby, z toho serveru. A jak koukám, tak jako vypadá hodně dobře a můžu jim doporučit. Celkem mě zajímá, jak udělali takhle ty strany. Jaký strany, počkej, kde seš? Tady, tady, v tom baráku. Koukej, no. Vidíš to, jak to udělali? Jako tady ten blok? Hm, třeba. Je, že tam zůstala červená ta, že jo? Silktač? Jasně, ale silktačem ti zůstane celý takovýhle blok. Jo, to se dá nějak givovat různě a tak. Jo, no, ok. Co to tady je? Veřejné WC? Hm. Zajímavý. Páni, ty jsi jel do dámy, dobrý. Ano. My jsme zjistili. Já jdu zase do zaměstnancí. Bez domovci. Tak jdeme ne, dál. Tak by mě tady odtrhli. Jdeme dál. Ok, tak jdeme takže, dál. Minikino. To jsme viděli, jdeme. Mohli bychom se dál vrátit. Funguje tady něco jako trial OP, že vám dají na zkoušku kdyby OP a pak si můžete stát adminem. Pojďte do Teska. Já už tam je tady plugin money. Počkej, co je SK? Warp Tesco? Ne. Ha, fakt, funguje to. Tak, tady máme chest shopy. Jak to, že nemám prachy na to? Jediný, co tady chybí, jsou prodavačky, hezky. Rád grifu. Mohli by ještě dodělat. Ne, nech to, pojďte. Asi tady je všechno, nevím, co tady je všechno. Ale... Nevím, nenašel jsem Apple. Co mě? Takže pravidla určitě na webu, dáme ho vám ho tam. Tady hlavní admin DJ Burger. Admin Mr. Hater. Super admin, korpus. A tady vidíte, trial OP, zdá se mi, že se hodně mění, fakt jakože... furt se prostě mění. Tady máte asi warpy, mi vidíte. Ne, počkej, jo, tady. Takže, jo. My si to projdem. Třeba tak dáme warp Hollywood. OK. Warp, oho. Čekám na vás. Jo, jsem tady, sorry. Řezač? Všindy no, za náma? No, půjdu na jiný. OK, ne. Tak Hollywood, no. Možná, že... Hollywood. Stavby jakože teda pěkný, musím hnedka pochválit. Počkejte, neviděl, ano, tady ten barák mi připadá z něčeho, ale nevím. Kuchyně to Endermana napravo? Já jsem ho viděl, jsem na něj kouknul. To je fakt dobrý, hlavně ten pes je taky jako hustý. La parkour. Dej spavan, prosím tě. Ok. A jdeme vyjít z města, tak vidíte, tak tady jsou pravidla prostě. Který byste si měli přečíst? Samozřejmě. Abyste předešli banu. Tak já tady rychle dojdu. Já umírám, no to je jedno. Tak asi tady tudy, tady už nějaká jo. Silnice nějak.
A tady vycházka, jak vidíte, tak jsou tady sochy. Diabronko. Tady tam DJ asi, ten hlavní admin. Já tady zkusím nějak vylíst, co to tady je. To vypadá... asi arena, nebo já nevím. Okolo města je hodně pixel artu, fakt je to tady hodně. Jo, sorry. Dobrý, pojď. Že vidíte, tak tady máte, bych to tak typoval, jo, ten DJ, to je asi hlavní admin. No, prostě tady máte adminy, skin adminu, tak bych to řekl. Tady máte takový nějaký baráčky. A já si myslím, asi tady, jo, tady už... to nevypadá dobře, ale OK. Aha. To je takový... To už bych viděl konec města. No, tady se mi zdá, že to je tak trochu grifflý, no. Možná. Nevím, no, asi. Nevím, na tomhle serveru fakt nehraju, takže... Nevím, co to tady je. Nevím důvod, co to tady je. Ale jak vidíte, ve městě jsou krásné stavby, asi na to, abyste vedle města se si nevyplatí stavět, samozřejmě. Dám zkusit na PL. Big Brother tady mají, Chess Shop. No, mají to je hodně. Locket, TNT Warner, takže TNTčka tady nefungují. Rocket Bull, nějaký Iconomy, Outme. No, takže já si myslím, že tento server bych doporučil, určitě si přijďte zahrát. Vypadá to docela pěkně. Ty stavby, sice mám furt ozvenu, ale to je jedno. A hlavně, že ji nemám já. No, aspoň, že tak. Takže já si myslím, že pro tuto recenzi by to bylo všechno. Tak jo, tak my se s váma loučíme. Tady je pěkný Bart. Že? Počkej. Aha, no. Proti se. Jo, ten je hustý. Počkej, až se mi vykreslí. Jo, ten je dobrý. Takže, já se s váma loučím. Tak jo, taky. A těšte se já taky. U jiných recenzí, u jiných videí z Minecraftu. A já si myslím, že... Čau. My jsme to mohli ukončit. Čest.